Další, kdo je na řadě, je pan radní Duška, prosím. Děkuji, pane řídící, Martin Duška, Piráti. Já se nechci vyjadřovat těm podmínkám, ty se mi také nelíbí, ale spíše k tomu samotnému procesu. Tady v minulosti, na minulém volebním období, byla nějakým způsobem hlavním městem Praha odlosována ta dotace. Myslím, že i kolega Ondřej Prokop pro to hlasoval 8.9. Ale po volbách je na magistrátu ta situace trošku jiná. Proč o tom mluvím? My jako městská část chceme peníze na dokončení Sandry, magistrát nám chce ty peníze poskytnout a klade si u toho nějaké podmínky. V současné době má koalice Spolu a byla tam i podpora ano, při volbě primátora velmi těsnou většinu, velmi těsnou. Tak nerozumím tomu, proč se tohleto neřešilo na půdě magistrátu hlavního města Prahy, když dva zastupitelé, kolega Martin Sedeke a kolega Ondřej Proko, k tomu tyto výhrady mají. Děkuji. Děkuji panu radnímu Martinu Duškovi a další na řadě je pan zastupitel Novák. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, Tomáš Novák, hnutí ANO. Já pozdravím navážu na to, co tady říkal můj kolega Ondřej Prokop a pan Kos. Pane starosto, vy jste říkal, že teď je důležitý tu dotaci přijmout a pak se přijímají ty podmínky můžou změnit. Já se zeptám, opravdu si jste jistý, když teď přijmeme dotaci, že se ty podmínky dají změnit, že nepodepisujeme prostě bianko šek na to, co už pak tak snadno změnit nepůjde? Tam přeci musí pak být jako oboustranná vůle to změnit. Jo? Když nebude, tak nebude. Můžete mě uvíct omyl, pokud nemám pravdu, ale já se uvážu, že tak to je. No. Takhle, padlo tady slovo ghetto, já vám to slovo nelíbí, já ho používat nebudu. Každopádně asi se doufám, že hodně z nás shodneme na tom, že řekněme problémový lidi si do těch 70 bytů prostě dostat můžou. A snad doufám, že dostat nikdo z nás nechceme. Nechci to já jako zastupitel ani jako občan, aby tady slouba kriminalita, aby tady byly problémy, které teď na jižním městě nejsou a který bohužel sám na Černém mostě, já tam docela často bývám, tam bohužel jsou. Proto se chci zeptat a poprosit, jestli by opravdu nebylo moudřejší teď důkladně vyjednat podmínky a pak tu dotaci co nejrychleji přijmout, ale prostě se lidé s tím podmínky. Děkuji. Děkuji. Je tady žádost o vyjádření. Jo, děkuju. Já bych poprosil pana předsedajícího, jestli by požádal paní vedoucí ekonomického oddělení, paní Davidovou, o informaci, kterou jsem jí říkal minule, takže asi se nesetkala s úspěchem, jak funguje finanční vypořádání mezi hlavním městem Prahou, ty principy a jestli lze nebo nelze v té době jednat o změnách podmínek. Děkuju. Prosím, paní vedoucí, máte slovo. Davidová, ekonomický odbor. Dobrý den všem. Takže 31.12. pro městskou část končí fiskální rok 2022 a pak nastupuje zpracování finančního vypořádání. Finanční vypořádání se zpracovává mezi městskou částí a hlavním městem Prahou, mezi městskou částí a státním rozpočtem. Mezi městskou částí a hlavním městem Prahou se zpracovávají do finančního vypořádání všechny naše požadavky, které máme k hlavnímu městu a zpracovávají se tam i dotace. U dotací uvádíme vždy, na co chceme tu dotaci ponechat, jestli je to na stejný účel nebo ne. Do tohohle materiálu je také možné uvést změnu, to znamená náš požadavek, třeba na zrušení těch 40 bytových jednotek. Je na magistrátu, jestli v rámci finančního vypořádání nám bude vyhověno nebo nikoliv, ale vždy je to tam k jednání. Děkuji. Já vám také děkuji a další na řadě je pan zastupitel Martin Horák, prosím. Horák, klub ANO, děkuji za slovo. Já bych na úvod chtěl jasně deklarovat, že já jako Martin Horák jsem samozřejmě pro to, aby se ta Sandra dokončila, tak aby vlastně nám z toho začaly plynout co nejdříve ty příjmy, se kterými jsme v tom našem rozpočtu počítali. To je samozřejmě jakoby jasná věc.
My v rámci jednání finančního výboru jsme od toho 1.10.2021, kdy na té pozici radního pro majetek skončil Ondra Prokop, několikrát diskutovali a v podstatě jsme vyzývali radu nebo žádali prostě o to, aby se vše jako urychlilo a aby ta rekonstrukce začala prostě právě proto z těch důvodů, které tady zazněly, a to je to, že nám ty ceny stavebních prací a materiálů v mezičase prostě výrazně uskočily a v tuhle chvíli se nám to jednoznačně prodražuje. Takže je samozřejmě jakoby dobře, že v tuhle chvíli to řešíme, ale myslím si, že těch 15 měsíců byla dostatečná doba na to, aby jsme už dneska v tuhle chvíli spíše tu rekonstrukci prováděli, než si tady bavili na poslední chvíli, teda co s tím budeme dělat. To je taková první poznámka. Co se týče toho slova, které tady pan starosta říkal, že by mělo být pro nás zapovězeno, a to je slovo ghetto, tak já si troufám říct, že si to dokážu představit ze své vlastní životní zkušenosti, protože já jsem v 90. letech bydlel 8 let v Mostě a vím, co to je skutečně jakoby reálně Chanov. Vím, když řeknete sídliště Janov, nebo když se řekne legendární blok 100, co to prostě znamená, a věřte mi, že to skutečně není vůbec nic příjemného a stačí velice málo jedinců a potom se ten problém na sebe nabaluje jako sněhová koule. Takže předtím bych opravdu velmi, velmi varoval. Třetí věc jsou moje faktické dotazy a v tuhle chvíli jsem trošku na rozpacích, protože já se vlastně nemám jako koho zeptat, protože nová rada není ještě navolená, takže dám to spíše jako řečnickou otázku a schovám si to, až bude vlastně na představení jednotlivých kandidátů na jednotlivé radní v nové formující se koalici, a to proto, že odhlednu od těch podmínek 30-40 bytů, ale co je prostě za mě problematické, je to parkování a to, že si teda nebudeme moct říci o další finance. V okamžiku na finance na řešení toho parkování, v okamžiku, kdy víme vlastně, že se dokončuje parkovací dům vlastně u Šalunově, nebo to jakoby u Čilské ulice, a zaznamenal jsem vlastně v médiích, že tam je cena někde kolem 600-700 milionů, tak je zcela jako evidentní v tuhle chvíli, že samozřejmě možná to nebude muset být tak vytuněný, v uvozovkách vytuněný parkovací dům, ale budeme určitě někde kolem 500 milionů. A například u Sandry jako obecně vidíme to, že tyto velké investiční akce prostě jsou pro městskou část jako nad její možnosti. To znamená jako myslet si, že seženeme peníze na řešení parkování v klidu, pokud si nebudeme moct požádat magistrát, je prostě iluzorní. A proto bych se chtěl do budoucna, vlastně respektive v těch příspěvcích, až se bude řešit volba rady, tak bych se chtěl zeptat příslušných gesčních radních, jaký mají plán, jak vlastně se bude to parkování řešit, kde se na to seženou finance, protože městská část skutečně v tuhle chvíli ty finanční prostředky nemá a podle mých informací, protože jsem fungoval 4 roky ve finančním výboru, tak jistý vhled do rozpočtu městské části mám, tak je mi jasné, že ty peníze neseženeme. Takže v podstatě přijmout dneska tu dotaci a do budoucna se zavázat, a jak tady říkali mý předřečníci, není skutečně jakoby jisté, že vyjednáme ty podmínky jejich změnu, zavázat se k tomu, že budeme jako městská část řešit parkování v klidu s vidinou nějaké 500 milionů další, tak je za mě nereálné. Děkuji. Děkuji. Další na řadě je pan zastupitel Tomáš Bříza, prosím. Tomáš Bříza, ano. Tak za prvé Martin Vždycky Most. Za druhé, jsem byl tady poměrně často napadán z úst opozice, že málo vystupuje na mikrofon, tak já bych chtěl slíbit, že na sledující 4 roky budu vystupovat více a rád. Tak a teď se vrátíme k bodu. Sandra, tak je samozřejmě jasný, že Sandra se musí dokončit, s tím nelze než nesouhlasit. Nicméně na předchozích zastupitelstvech jsme byli svědky hlasitého odporu
zejména z řad opozice, tedy Hnutí pro Prahu 11, proti přijmutí dotace 100 milionů na dostavbu Sandra, a to za velice nevýhodných podmínek pro Prahu 11. Na opakování matka moudrosti, tak já se to dovolím vkrátce shrnout. 30 bytů v dispozici hlavního města Prahy po dobu 10 let, s tím, že budou v různých podlažích, tomu se nedá si nic vyčíst, nicméně ubytovaní lidé nemusí bydlet na Praze 11, takže se tam může se stěhovat prakticky kdokoliv, co si magistrát určí. Za druhé, obecná podmínka, další 40, tady chybí asi zřejmě bytů, v trvalé dispozici hlavního města Prahy, bez jakýkoliv podmínky, takže tam už může bydlet i mimo pražský, může tam bydlet prostě kdokoliv, koho si magistrát sebere a koho potřebuje někde ubytovat. Děkuju, nechci. A další podmínkou, možná i dvěma, které v tom jsou schované, je, že nepožádáme o další dotaci a nepožádáme třeba například o dotaci na parkovací dům v těsné blízkosti Sandry a hotel Opatov, který tam prostě musí být. My na ně nedostaneme ani korunu, takže ho budeme stavit z vlastního rozpočtu. Já tam ho poměrně známých i z práce v okolí, který si vytrvale stěžují na problémy s parkováním. Jsem zvědavý, jak se to bude řešit, když tam přibude 400, možná jsou 4 rodin, který pravděpodobně budou mít nějaký auta, kam se ty auta vejdou. Takže předřazení tohoto bodu, zejména hlasy nové koalice, a tedy zřejmě i následný pokus o schválení bodu 14, 15 a 16 ještě před volbou nové rady, já vnímám jako pokus o shození odpovědnosti za následné problémy, tedy zejména parkování, zvýšená kriminalita, enormní sousedské problémy, jedním všeobecným slovem ghetto, a to klidně řeknu ještě jednou, nastávající dosluhující radu tak, aby potenciální nová rada si neušpinila prsty a mohla klidně říci, to mi ne, to ti před námi, těm si stěžujte. Pokud chcete přijmout dotaci s uvedenými jednoznačně nevýhodnými podmínkami pro Prahu 11, máte na to jistě svých pevných 18 hlasů nové koalice, já s podmínkami nesouhlasím. Děkuji. Děkuji, další na řadě je paní kolegyně Zuzana Bémová. Zuzana Bémová, Piráti. Tak, proč to předkládáme teď před volbou nové rady? My se tady nebavíme o tom, zda se ta Sandra dokončí nebo ne, jak to tady prezentoval pan Prokop. Ale primárně se bavíme o tom, kolik za to dokončení ve finále zaplatíme. Sandra je projektem, který byl započat za minulého volebního období, a to v březnu 2019, kdy se vlastně započal výběr zhotovitele těch interiérů. Pak ještě si dovolím krátce k paní Soukupové. My to máme teď postaveno tak, že 30 bytů, které v Sandře budou, sice nájem jejich poplyne magistrátu, ale budou v našem režimu, 40 bytů budou podle pravidel hlavního města Prahy, a tyto pravidla určují, že maximální počet sociálních bytů je 20%, ale v případě specifických faktorů, které tady nastávají, a tady je možné, že je nějaký problém, že by vzniklo prostě velká koncentrace těch sociálních bytů, tak je to maximálně 10%. Děkuji.